Vše podstatné ve vcelku nezáživném prvním poločase utkání Hradec Králové Brno zařídil Petr Samec. Čtyřikrát se dostal do šance, čtyřikrát vystřelil, ale hlavně ve 26. minutě po přesné přihrávce hinkadal vedoucí gól v otroku. Ve druhé půli oba týmy zvýšily rychlost a nasazení. Hra se zlepšila, ale gól už nedal Wagner na straně jedné, ani Urbánek na straně druhé. A tak tři pro záchranu veledůležité body zůstaly v Hradci.